20 minut popoledni pro vás máme Události v regionech plus. Dobrý den. Energetická soběstačnost a významná úspora. To jsou hlavní výhody, které si slibují obce a mikroregiony od takzvané komunitní energetiky. Ta je založená na principu sdílení elektřiny přímo v místě výroby. Související legislativa začne platit od 1. července. Téma pro redaktora Petra Mynaříka. Petře, jaký je o komunitní energetiku zatím zájem? Jak náročné vlastně je do té komunitní energetiky se zapojit? Děkuji ti za informace. Auta o výšce 4,5 metru ode dneška nemůžou do Královopolského. Končí nejnáročnější rekonstrukce v historii lázní Luhačovice na Zlínsku. Takzvané sluneční lázně navrhl architekt Dušan Jurkovič na počátku minulého století. Obnova začala před 3 lety a právě teď finišují práce na ikonických dřevěných převlékárnách bývalé plovárny. Krátce teď k počasí. Na jižní Moravě i ve Zlínském kraji se dnes nejvyšší odpolední teploty vyšplhají ke 24 stupňům Celsia. Po celý den bude slunečno, ale taky větrno. Místy může vítr dosahovat rychlosti až 70 km za hodinu. A i v této souvislosti a přetrvávajícím suchem stále platí varování meteorologů před nebezpečím požárů. Jak už zaznělo ve zprávách, ve 12 hodin k případu brutální vraždy seniora ve Slopném na Zlínsku se dnes vrátil Krajský soud ve Zlíně. Pokračuje v jednání o návrhu na obnovu řízení. Tu podali Maroš Straňák a David Šimon, dvojice, kterou soud za tuto vraždu poslal na víc než 20 let do vězení. Podrobnosti má kolegyně Dominika Řebíková. Dominiko, koho všeho už soud stihl vyslechnout? Pomeň prosím, co se v tom roce 2011 ve Slopném stalo. Dominika Řebíková, děkuji ti. Pozůstatky hrnčířské dílny objevili archeologové ve Starém Brně. Při průzkumu souvisejícím s rekonstrukcí teplovodní sítě u Mendlova náměstí našli hrnčířský výrobní odpad, ryžnou keramiku i několik hrnčířských podložek. Nález je podle nich poměrně vzácný. Nic podobného v jihomoravské metropoli ještě nenašli. Podrobnosti nabízíme na sociálních sítích. Podrobnosti k tomu, co jste viděli, a taky další témata pro vás připravujeme na 18. hodinu. Zmíním třeba slavnou kapličku v Louce na Hodonínsku. Lidovými motivy právě maluje Marie Jagošová. Neteř původní malérečky. Tak budeme rádi, když se budete na regionální události dívat i večer. Přeju pěkné odpoledne. Pěkný podvečer začínají Události v regionech s datem 30. dubna, se kterým je také spojené tradiční pálení čarodějnic. Právě se díváme živě do brněnského Julia, kde se všechno připravuje na zapálení ohně. Dostaneme se k tomu v druhé části relace, teď k hlavnímu tématu. Ministerstvo životního prostředí podpoří 57 projektů takzvané komunitní energetiky. Ta je založená na principu sdílení elektřiny přímo v místě výroby. Hlavními výhodami jsou soběstačnost a významná úspora. Zakládat energetická společenství můžou jednotlivci, obce, ale i mikroregiony. Dotace z ministerstva zamíří i na jižní Moravu. Pojďme se teď podívat na podporu rozvoje komunitní energetiky v tuzemsku detailněji. Dotace na zakládání energetických... A ještě doplním, že na rozvoj komunitní energetiky přispívá taky Jihomoravský kraj. Pro letošek na to vyčlenil 5 milionů korun. Jednotliví žadatelé můžou získat maximálně 150 tisíc korun. 80 ikonických dřevěných převlékací. Krajský soud ve Zlíně dnes znovu projednával návrh. Dnes byla poslední možnost zápisu do prvních tříd. Jestli najdou všechny děti místo ve škole, kterou jejich rodiče zvolili, zatím není jasné. Vedení Brna se nedostatku kapacit neobává. Komplikace podle něj hrozí jen ve středu města. Větší zájem zaznamenali taky například v Kuřimi. Na jedné ze škol museli několik žáků odmítnout. Teď se podívejme, co nabídne druhá část regionálních událostí. Třeba výstavu fotografií. Cestující, kteří jezdí vlakem z Brna do zastávky u Brna, musí ode dneška využívat náhradní autobusovou dopravu. Správa železnic totiž začala s druhou fází modernizace této trati v úseku mezi Střelicemi a zmiňovanou zastávkou u Brna. Kromě zdvoukolejnění bude po obnově taky plně elektrifikovaná. Omezení potrvá přes 7 měsíců. Stručně teď celostátní zprávy. Vláda odsouhlasila novým ministrem pro vědu a výzkum, aby se závazné nabídky na stavbu až 4 jaderných. Na dnešek připadá Filipo Jakubská noc.
Ta je už tradičně spojená s takzvaným pálením čarodějnic. Ve stovkách měst a vesnic se rozhořely nebo ještě rozhoří vatry. A to i přesto, že na většině území republiky platí výstraha meteorologů před vznikem požárů. Krajský úřad Jihomoravského kraje ale zákaz rozdělávání ohňů nevydal. Organizátoři by však měli být opatrní. Podrobnosti teď přidá kolega Šimon Švub. Šimone, hezký podvečer. Tak ty jsi u hořící vatry v brněnském Juliánově. Jaká pravidla tam lidé musí dodržovat? Šimone, děkuji ti za informace. Hezký večer do Juliánova. Rozsáhlou retrospektivní výstavu snímků české dokumentární fotografky Dagmar Hochové otevřela Moravská galerie v Brně. Autorka na nich zachycuje přelomové okamžiky českých dějin nebo portréty významných osobností. Většina fotografií je zveřejněná vůbec poprvé a zájemci je můžou částečně prohlížet taky online. Pozůstatky hrnčířské dílny objevili archeologové. Nový kabát dostává jedna z nejznámějších kapliček na Moravě. Stojí v obci Louka na Hodonínsku a proslavila ji tamní lidová malérečka, která se o ní starala víc než 40 let. Po její smrti s výmalbou pokračuje její neteř. Se štětcem v ruce v těchto dnech zdobí kapličku ornamenty. Zítra ve státní svátek Události v regionech nevysíláme. Vše podstatné z vašeho kraje se ale dozvíte průběžně na Zpravodajské 24. Přeji pěkný večer i zítřejší 1. máj. Na viděnou.